Pičko, to je protektorát, Heidrich se směje, udělám z vás, piča, Auschwitz drát, vole. Auschwitz drát. A bude fapovat. Ty vole, to bude rekt. Mena, easy, vyhráli jsme, vole, Německo, heil. Právě, jako já jsem se ani nesnažil, aby vyhráli spojenci, no. Mena, závidím ti, vole, ty dva dropy Unkomonitra, ty dva rare dropy, co máš, to ti fakt závidím, vole, ty dva buletiny. To ani za pičuně nemůže dropnout, vole. Ty bych chtěl tak moc. Mena, když bude trading systém, tak mě dá, že jo, díky, já ti za ně dám 8 komandérů. Mm-hmm. Tak, klidně. Klidně, Mena, já mám 4x toho nového, co nemáš za ten zasraný obr komando a všechny Brity mám 4x, vole. Klidně, vole, jo. Okej. Okay. Jako já se, vole, za vyjebane tady 3%, vole, increased armor, vole, klidně, vole. Mena, ale až kolektor, chápeš, mě chybí akorát jako ten do sbírky. A pokud mě dáš ten tvůj Victory Strike, vole, tak piče, to teď, za ten ti dáme na 4 moje Victory Strikey. Heinkli, vole. Mena, tož ten, co máš ty houfnice za Sověty. Ty ještě 40. Ten sračku jedně klidně, vole, to je klasa, ano, čeká, že klidně, mena, není problém, vole. Mena, ten fialový zároveň. Kču paratru prý, vole. Kurva, mena si. Shitty, vole. Já ti dám epický za Wehrmacht. Ten nálet. Za Wehrmacht ti můžu dát? Ten incendární erk, ten nálet, jo, vole, správně. Jo. Ten. Ještě nějaké dva komandéry, ať se vyvládá cena toho shitu. A ještě ti můžu dát, ještě máš P47 nálet? Jo. Za Američany. Nemám. Máš? Nemám, píča. Ten ti dám taky a fosfor máš, že? Fosfor mám, ten je OK. Dobře, fosfor, ten mám taky dvakrát. A ještě ti pak můžu dát Railway Artillery? Tomu ten máš? Mám, vole, mám už 3x aspoň. No, to je pravda, mě taky dropl 3x. Jo, však kdyby byl trading, tak se pak nějak domluvíme. Stejně nebude. Já si myslím, že to bude jako, protože že to jim nesedí, vole, těch jejich vyjebaných strategií, vole, mrdaných. No právě. Právě. Piča, strategie, fab. Hajo. Ano, strategie, fab, hajo, mukej, musím. Hajo. Kdo tady ty píšu? Ano, vole, aggressive industrialization of Soviet, pak došel Relik a řekl, piča, Soviet industry OP, vole, mažujeme to. Jo, ale přesně, jako, fuck it. Fuck it. Hoši, hraju? Já nemůžu hrát. Neser mě, vole, piča. Ježiš, mena, toto je ta stračko jední mapa, vole. I told you. Já si ju pamatuju, vole, bože. I told you. But did you listen to me? Já jsem tím vole, že já to musím do toho hovno hrát. Honil z něper, vole. Aha. Já jsem to viděl, můžu to doporučit, že jo, klobáska padla na zem. Co jsem to honil, ty čuráku, jeden? Je, bude tady zima, nebo tady nebude zima, vole? Mena, jo, no, jak jsi to tam napsal, Vampe? Mělo by tam být. Zas tam Coltech Scenario Settings nebo Coltech Disable? Já myslím, že Scenario by tam měl být. Čo to je zima, fuck me. Víš co, kdyby tady nebyla ta zima, piče, já jsem tak chtěl tu zimu, že tam ta zima, piče, bude tady zima, to je tak na hovno, vole, jako. Je tak, vole. Ty vole, já mám mydlo, no tak tam bude půjč jak svině. Hlavně zaberte watchtowery, hoši, hlavně watchtowery, ať mám větší rozhled pro ostřelovača. Větší rozhled, vole, pro Führera, správně. A beru si hlavně fuel point, toto je kritické. Pánové, a do tohoto skurveného vysokého baráku půjde MGčko. Mena, pamatuješ, jak jsem tady dostal ten spíčený rekt? Mm-hmm. Tam ani vyrektili, tam to musím napušovat, vole. Jo, Mena. Můžu stavit ohně, bude to tady. To můžeš stavit v každé zimní mapě, to můžeš stavit, ale. Nemůžeš, ne. Are you sure? Jo. Are you sure? Jsem polský, kde není mráz, vole, píč, a postav si oheň, klidně, vole. Strajku, 250 strajku, nezapomeň na naši hlavní taktiku. A už tě mrznou, vole, takže mena bude tady zima, vole. Mena, jednotky tě mrznou, a i když není mráz. Strajku, nezapomeň na naši hlavní taktiku, zadraptovat slide. Mena, jo, pamatuješ si přece, mena, že pochop mena přece vždyť mají tady hluboký sníh a díky tomu se namáče nohy a proto oni mrznou. Jo, to Hitler, vole, má vždycky pravdu. Infantry section, krok, vole. Ach jo. No. Může rekt, vole. Mně se líbí, jak to ten Brit řekne, vole. Infantry section is, I'm afraid, quite dead. Jako, piča mena, obávám se, že si právě zemřel, vole. Aha, dobré vysvětlení, danke, vole. Dík za info, vole. Piča, dík za info, nevšiml jsem si. Jako, you know, mena fáze 1, stav. Toto nebude asi mapa, vole, na ty na tanky, ty vole, jak tak na to koukám. Mena, děláš si prdel, ne? Tohle bude spíše ze začátku hlavně pěchotní, vole. Mena, já si to pamatuju, víš co, toto je za píču? Já mena, si to my to vždycky hrajeme z druhé strany. Mena, Charkov, vole. Toto je skurvený Charkov, vole.
piča drát už aj ze všetkým zmrdama. Ale my to vždycky hráli z druhé strany, konečně hrajeme. Ale Ili, ta mapa se jmenuje jinak, víš co, ona se jinak jmenuje v multiplayeru a jinak se jmenuje řekněme na kampani. Počkej, to je takhle? Ona, jo, ona se totiž, jak třeba ty hrajeme tu Krimeu, jo? No. Víš co, piča, vymrdaný Krim. My to hrajeme jako stepe, z ty kopce, ale v kampani se to jmenuje Krim. Jo, takhle. Chápeš, tam je to úplně, tam se to pokaždé jmenuje jinak. Takže toto je City 17, ale v reálu je to Charkov tady toto. City 17? Tož tak, víš co. Však třeba tady je bulletin pro štuku a tam je na tom se jmenuje vole Previously on the Walking štuka, víš co. Místo Previously on the Walking jde, tak Previously on the Walking štuka. Tady se jména rechtili za ty za Amíky Wehrmacht, pamatuješ? Jak začínali no. Američani. Piča, divi na ten blob tady vyjebaný proti mě zas. Ránit, no, na tebe myslím, že půjdou tři počítače, na Starka jeden a my nebudeme mít. No, na mě tady začali nějak pušovat. Jména, dívej na ten flanking manover, co na něj tady mám, jako no. On tady podělaný jako, tento. No ano, vole, pušuje na mě Wehrmacht, vole, a infantry sekce, dobře, vole, good. To za taky jede Kublovák, ano. Děkuji. Piča, jak mě flankují ty kundy, stahuju se. Granáty si kupuju. Tybo! Heil. Snipera si kupuju. Only for those who are seriously wounded, fuck you! Jo, konečně ještě fixnutá veteránc, jo, abyste věděli, by the way. Takže konečně, když... To OP, vole, že nevím. Tož ne, jako fakt, když konečně získáš, vole, nějaký veteránci bonus, tak z něho aj něco máš, víš, jako, konečně. Úžasný. Úplně si z toho teďka holíš dych, co? Jo, přesně. Fuck. Piča, what? Co zase řešíte s Ferramavý hovada dvě, vole? Jako za most, tady se řeší jenom dick, knedlík, vole, knedlík, dick, vole, a dildo boys, vole. Hej, tady to pušou asi dva počítače, vole. Na mě pušoval teď Oberkommando a Wehrmacht, co po mně ještě chceš, bratře, tell me. Bratře můj, hajvoj. A budu spokojen. Ten vykres je fajn, jako tady. No, piče, infantry section has been trained, Heil Hitler, ale co mám teď jako dělat tady s tím, kurva. Zabírám si sever teda, jo pánové, Deutschland. Mene, jak se můžu posilnit sám od sebe? Nemůžu, že? Nemůžeš, sám od sebe. Tady je healing cocot point doplňovací, lol, jo, to je vlastně v zimě, že? Poši, jdu si pro healing cocot point. Jdu si pro healing cocot point. Tady to pušujou dva počítače, no. Tady tak všude nás pušují. Teď mě to zabrali, vole, teď jsem to zabral, lol, rekt, vole. Ach jo, piča, to je za moc, vole. Kundawagen zas. Tak, extra firepower ty zmrde, vole, jdu si pro tebe, čuráku. I will fucking kill you, buzerante. Už po nás jdou. Piča Kundawagen. Kolik ty máš, bys měl mít ten prostředek, nějak tady toto, jako. No tak já pomáhám při zabírání, vole. Dobře. Tak jako až pojedu tuhého, víš co. Tady se pohýluj u toho bodu. Až půjde do tvého, kolik až půjde do tvého policejního prezidenta, tady vole, tak pušuj, jo. Pušujou to zleva, vy to tam zaberte úplně všechno a všechno pušujou na my teďka. Piča, vampíre, všecko vyfapujem, jde on dvory. Já to by mě někdo zafapoval, to moje obří, vole, anakonské dildo. Jaku obří, prosím tě, ty vole, drž hubu. Ty vole, však ti to potrhalo kůtky, vole, tak nebreč. No dobře, no, tak nemusí vědět každý všecko. Já nevím, o co se jedná, ani nechci vědět. To rád, já ti to rád vysvětlím, dostal Šulina do huby a roztrhlo mu to vole tlamu, takže měl koutky potrhané. Teďka bude házet machry. OK. Ještě něco? Ne, penis. Stačí. Mám dost bolek toho, takže nic víc nechci vědět, radši. Pušujou to kolem ty věže. Jména Bofor, že asi teďka, protože AAC gun erect. You know? Ej, si pořídej. Kompletně reknuli. Under fire, ty píčo! Skurvený Kundawagen, už zas, vole. Mě už to tak sere ten Kublwagen, vole, vyjebaný. Proč to nedali původně do prdele už ze všetkým? Teď akorát vyrechtí, skurvy syn jeden. Vyčupaný. A víš proč? To skurvy syn debilní. Protože já si teď všechny stáhnu a seru na to, nebudu nic zabírat. Taky, no, tady mám už toho, vole. Piča, vymrdaná hra, zase reknutý úplně. Teď mám toho, nemůžu stavit, že? Trend si tady můžu postavit, pičo, vítězství, Heil. Easy, mapu vole. Mapu trend si tady postavíš, jo, říkáš. Jo, jo, normálně udělám train wreck, Allahu Akbar, vole. Nemám vůbec fuel, proč nedržíme žádný fuel point. Já už stavím dobře, dobře. Já si můžu postavit přední velitelství, Heil.
Já už jdu stavět tu budovu na to. Já se postavím tady na konci. Už. Jména, postavím si ho. Řekl jsem malá Hagbar a postavím si. Já se bojím, vole. Tončo bych horit, bro, bude se ti to líbit, otevři tu pusu. Ne. To, kurva, hoši, vole, toto se mě vůbec nelíbí, taková konverzace. Kurva, já už tady mám vejhýtle, vole. Pej tu vinolovo, dobře, vole. Zlaté náboje v tom vyvolil v koksi, jo, jako říkáš. Já už tam mám vehikl skurvenej, vole. Gratuluju ti k tomu. Čelo. Vole, čelo v kačách, dělo, okej, vole, hajl. To čelo něco nalhalo, vole. Já vím, že já ho znám, to je v pohodě. Já jsem mu nic nenalhal, tak jako sorry, vole, prostě, o dik, vole. Máš poslední varování. Píča, já jsem zapomněl, zas. I forgot, jako about this, brother. Ty vole, to je tak funny joke, tady toto, tady se nemůžu ohrát za chvíli, ve. Jo, no. To nemůže, a zase mě cuttinguji supply čurák line, vole, kurva už aj. Čurák line, no. Píča. Vole, on stahuje. Ty gatě, ne. Mena stahuje. Píča, mena stáhni, je. Stáhni, je. Píča, mena, vole, to nemůžeš, vole. Poslední varování. Mena, máš poslední varování. Přesně, vole, poslední varování. Ale... Ježíš, co je, vole, to je z Wolfensteina. Tady, vole, další cenzura, vole, bude teďka. Je, ano, já jsem zapomněl, hajl, vole, kde si chcesi. Pozor, vole. Tak jak máš tady toho snajpera, tak ti zaparkuju, vole, healing kreténa. Pušu to. Mám supelénu, kad, mohl by něho někdo postavit, prosím? Allahu Akbar, opni to do něj, ty svině, ty nacistická kundo. Ano, promluvil na velký Führer, vole, a Akbar, vole, jako. Dobře, vole. Jako zajímavé. A zas, vole, zaberu bot, lol, píčo, přišel s obot. Ježíš, to je kundomet. Ano! A je to tady. Blizzard condition, proč to hlází píča sobě, když hrajou za Američany, dobře, vole, teda za Brity, pardon, hajl, vole. Klidu, já jdu zabrat tady fuel a schovám se, vole. Prosím! Ústup do píče. Mrty kundo. Mrej mě parchante olovem. Okay. What? To je zhláška z Vidkonku. Vidkonk, píče, ty jsi za moc někde. Lok. Tak mimochodem, jako... Kdyby něco nebylo nekomu jasné, vole. Přesně, jako. Tak, vole. Já to hraju totiž jak v reálu, víš? Já vole, reálu Akbar. Zabte ty kurvy fašistické! Děkuji, hajl. Dívej se, vole, dívej se, kam jsem se dostal, jak to tu stavím pěkně, a vole, tak jak v reálu. Zakopávám se s ohníčkama, vole. Dobrdele s Klementem, jeho chlapům tady nepomáhám. Všecko mě píča, mrzne, vole, hej, kokodně. Hej, ten jejich, ten Oberfear, vole, tam obsadil to komín, vole. Oberfear, vole, to mě v poser, vole. Oberfear, vole. Oficír, jo. Obršfírer, vole, piča, ty Obersturmbannfírer, vole. To by bylo lepší, ty Obersturmbannfírer, vole. Piča, vende, Obersturmbannfírer says he is the kulometer. He is master race, vole, okej. Okay, a já jsem v piči jak svině, vole. Top, granát, pičo. Vlastně nebuď, vole, nechci. Já se z vás pojevu, vy jste fakt řítí. Souhlasím. To není ani z nového, tě. Mena, bráním si ten kokot point, a tím dobře docela. No, piča, puma, vole, dobře. A takže oni mají ambici nejsilnější jako M4A3 Jackson, jo? Rechy ty tu pěchotu. Ano, prosím. Ten kulomet ti rechy pěchotu. A kam mám ustoupit? Myslíš, že jsi v té zimě jako? Schovej se za ten bunkr. A kde jsou, myslíš, jako? Jsou v krytu? No, rekt, vidíš to, píše? No, jo, dobrý. Já myslím, no, že ho měl za těma bednama, jo, on to měl před těma, dobrý, ale... tak pohoda. Jmena, víš, to něco je kurevský, ale furt mě rechti supply line, ti buzeranti. Furt, vole, to je děs, píča, už fakt. Jo, no. Tam jako to, furt ten list udělaný. Vyjebaný Kubl Wagner, vole. Furt prostě... Ještě, že jsem se tu zakopal, hoši. Co dva jelan, ty pičo, zaber, vole, hej ho, jako máme kameny. Hej ho, fakujem. Hej ho, hej ho. Trpaslíci jdou, alfa. A sněhur se tam krásně napál. Všadem jak majer blázice, vole, všetci. Ne, neutíkej ty kokote, hajl, uteč, debile, vyběhni tam a ne, zaběhni, uteč. Piča zík, Allahu Akbar, vole. Jak to může pušovat v té zimě do hajzlu? Ne, ne, prosím, uteč. Uteč do piči. Allahu Akbar, ne.
Ne, prosím, aláhu, kurva, kok, dik, kunda, cílej. Přistal ten. Já vám jdu pomoci. The Blizzard is gone, ty kundo. Jede sem tank, vole. To není tank. Ne, to je. To je ten. Kubuk. Jo, máš pravdu. Hoša, dívej, co teďka udělám, vole, jo? Conditions clear. Vysakujně péro, ty puzerante. Perfektní, zas už jak no, flak track, vole, kokot, helpí. Tank je lavku. Shoot him, kurva. Zapte tu pi... Ježiš, čo neplamenometný. A jsou v píči, vole. Chceš, no. Totálně, vole, teď si můžu akorát tak vyhonit, vole. Tady. Sáhni ten kulomet a dej ho do základny. Uteč! Ne, nemoc, ne. Uteč, ahu, akva. Fegeline, kurva. Dej, hra má svoje šanci, ty jeden parchante. Ty hnusnej, skurvenej parchante. Kamo. Jinak v pořádku, vole. Hoši, jdu na nouzové přistání, a někdy ta piča tady zaparkuje, když tady máte všetci takovou pičovinu, vole. Hoši. Teď se dívejte, jo, mena. Tím tankem to dáš, ne, ten plamenometný ten. Vampé, prosím tě, dívej, jestli se můžeš. Vampé. Kde? Tady, jo. Vidíš to, jo? Vampé. No, hi, my name is Glider and this is Jackass, vole, jo, dívej se na to, prosím. You are Jackass, you bitch. Mena, vidíš to? Tak, Vampé, připrav se na Jackass, jo? Já to sleduju. Akční kamerou. Oh, wow, who are Kvár? Tak si urval to křít. Kurva. Ale dobré. Ježiškov, vole, ty jsi tomu teda dal. Mena, víš co? Ale, žiju, já dýchám, cítím, hajr. Jak za, já jsem pint, für propaganda, za Němce, aha, bunkry, jo, aha, víš, co jsem si vzpomněl, já jsem jmena Brit, já dám vařit čaj a postavím si emplacement, you know? No jmena, dej vařit čaj hlavně, zapomeň na čaj. O čaj opáté, bez toho se neobejdeme. Vole. Přesně, čaj opáté, Allahu Akbar, vole. Pravý, víš já, co, pravý Brit, já jsem tady celkem slušně zakopán. No jasně, ty jsi vždycky zakopený z babělče. Ne, nejsou vole, Dave Roman na mě, že? Já jenom šetřím jako to, jednotkám to Company of Heroes, to je free to play. Hej, čum na to, ti tady jde o vyložení minovým polem, vole. And the Führers has he was the balls in race. Hoši mají GD hry, bacha, můžu nás vyrepit. Hej, čumte na to, jak se brodí tím sněhem, vole. A ten můj mortar jenom tak trošku jako pošťuchuje, vole, okolo. Co vůbec? To je lehký. Ejš, Andra, tak, už jen základnu. Hej, nechtěl bych být teďka těma Němcama. Já bych teďka nechtěl být, vole, v tvojí kuži, proč mě rekti? Ojej, no to rozprsklo. Kurva, neschovávejte se, chlapci. Uteč. Co je? Pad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 
máš. Ty parchante. Ty hnusnej, skurvenej parchante. Parchante. Ach, my jsme nemocní, vole. Ano, řekl strike, vole, a koupil si dvě vodky. Vod. Piča, vod? Jména postavím si Churchill a Avery. Ne, vole, strike je abstinent jak já. No já bych neřekl, já si myslím, že strike na rozdíl od tebe si vypije. Ježiši Kriste, já mu taky vypiju, vole, myslím, a bude jako. No. Piča, puma, vole. Ty vole, panzer. No ty pičo, nepovídej. Ohol mě jako. What? The fuck? Actually? Move yourselves, but first, let me move, take a selfie. Move your ass, vole, move your sell out ass, vole. Ano, jasné, jasné. Už se o to nebudem bavit, Wolfe, piča, sell out je zasraný, vole. Přesně tak, vole, jako co si to dovoluješ, vole, tady sell outit. Sorry, vole. Sell out, vole, to sell out, to zbyl. Jako, vole, okrádáš malé hey, děti ten do panzer, jako, co si tady gnajel, to jako... ten panzer, víš co, protože panzer je OP, vole. Ale Hoši, jako, já nemůžu jak se snažíš střílet pod tím mojím dělu, jako? On by tě rád poradil, Mena, nevíkej si partizán, vole. Jo, to je rifle, Mena. Osral, no jak partizán, vole, jsi tu piča, nebo co ty, vole? Dobo, starý partizán, pola, mal si obě nohy sám. Ach jo, vole, partizán, ano, já jsem byl partizán, dědo, co jsi dělal za války, já jsem partizán, a Hitler, vole, dobře, no. Jako, jak to piča, dědečku, vole, co jsi dělal za války, pičo, no. Já jsem, vole, elektrikář, spíš já jsem si to myslel načepit si znovu, vole, tady jen letku, vole, a na ty strážní věži v té osvětí mě byla zima, chlapečku. Jo, přesně jako, jo, to bylo, ježišmarja, hoši, kurva.
To se mě stalo na vojně, ne, že normálně prostě, vole, borci, ne? Kde si, co si, vole, píče, neříkej už ty vtipy o židoch, vole, ne, mě, že umřel v koncentračním táboře. Říkám, o, to mě mrzí, vole, že jo, víš co, v pohodě, on se ožral a spadl ze strážní věže. Říkám, ty čuráku, debil. Vole, jako, já tady píče málem špatný z toho a ten kokot mě trolí, vole, tože jako fuck him. Já tě netrolil, když ti řekl pravdu, vole, prostě jeho děda byl zasedaný nacista. Jména, Vampe, dívej se na to, krematorium confirmed, vole, je to velikou mým. Krematorium, vole, já tady mám vehicle. Seru na tebe s tím svým vehiklem a pojď hrát. Vehikl si všimnu, že tam mám tři díla. Chce někdo medika, šulini? Jo, tady mám veda medika dopředu, jestli chcípne, tak jste zodpovědní. A 30 korun všetci poplatek, jo, protože už je po půl čtvrté, tak po to vlastně poplatek, děkuju. Vylandra, tak vole, střílá po mně, vy kokoti, po medikovi, proč jste mě nezachránili? Čuráci, já vás tady vole healovat. To jsou, já vůbec nedržím jako sever, vy na mě úplně jebete, vole, borci, jako máš úplně. Máš jako ten motor, protože jsi úplně zbytečný. Ty píšu, tak to jsi posral teďka, kámo. Jeli to sniper cut nic neudělá. Já vím, to tak řekl, začni střílet tady do tyhle ty budovy, řekl vampír, vole. Prohráváme hru, panenko. Jo, jako přesně, panenko, skákala jste jako normální. Tank push. Stavím, dělám. Nejsou jako Oleander některý tady, žemena. Jako snažte se trochu hoši, jako nevím co děláte, ale bojujte trochu. Kurva. Říkáš zrovna ty? Víš, žemena, já jsem brýd, já jsem vařil čaj, já se omlouvám, jsem na zpoždění. Ježiši. Omlouvám se. Ale ten čaj se neuvaří sám, jako borci opáté. Těžký hard push, jakože. Piču. Ale jo, je piču. A zas skurvené MGčko. Dej nám aspoň šanci, ty jeden parchante, kurva už aj dráty, puzerante. Cípni, ty kundlo. Vole, ale ono to jede na základ, no tady ten jeden, vole. Neboj se. Jdu náhle venu kokot tank, vole, dívej se na to. Základnu, ty píču. Já vím! Už jdu, piča, dívej se na mě. Allahu Akbar, vole. Dívej se na to, jo, celý pancery, jo, ty vole. Protože mají fuel, ty šuliné, vole. Přenechám to tobě, že, já to dělám. Celý vrch mapy mají oni, vole, to je za moc, jako, no. Za znakou to svedeme, piče, samozřejmě, vole. Hej, Luke, ale jako ty, vole. Co? Já už jedu, dívej se, všechno už mám, vole, a Akbar, vole, klid. To mě dopadla, vole, vysokota, vole, když tomu nadal. No, prostě mi chciplo asi polovina jednotek, vole, a ještě tady Ostwin na prostředním bodu. Děkuji, hajl, vole, jdu na ty tanky, ještě vám pomoct, vole, vyčistím, mám tady problém kutovský. Já to bych chtěl, no. Myslím, že to na surrender, jako, protože mají celou mapu v podstatě. Ale hovno, prosím, ty bys jo, surrender. Jo, jak ale hovno, jsem základně. Jména, jako... Dívej se na to, vole, speciální protitanková divize. No, přesně, jako SS... SS Amerika, vole, Jackson Fab, vole. Přesně, dívej, jako jména, mám tady protitankové děla, vole, mám tu všecko, jako... Jména, brace yourself tady on the line. Neslyším King Tiger, že ne? Uf. No, to je Jackson, vole. Hi, my name is Jackass and this is Jackson, what? Dej se, vole. Zase zabírají bod, vole, jako. Jeden zaberu, třetí ztratím, vole. To je za moc. Aha, taking fire from enemy armor, dobře, vole. Nemám surky. Allah Akbar! To je dobré, no. Great! To není dobré toto, no. No tak... No, to jmenuje tnej vehicle. Jdu pro něho, dívej se, vidím ho, jdu pro něj, bro, jdu pro něj. Don't worry, vole, víš, happy and Shrek me, vole. Kurva, rekti mě, vole, jednotky komplet, všecko mě upálil, buzerand, vole. Perfekt, vole. Ostvin na základně. Perfektní, vole, jdu perfektní. Tu sučku tady. Sučko, lovíme Ostvin. Posím. Jdu pro něho, jdu mu pomoct, tady jsou samé tanky, štuk, vole. Oni mají asi 30 tanků, že jo? Jedem antitank, máš čisté podporování, mám antitankánama, to dáme, don't worry, vole, don't worry. Jdeme se pro něj. Na ten Ostwin, že ale... Úplně v klidu neboj, jsem Ostwin, to počkat tady jednotko, je pohodě, to, vole. Pohodě, dáme to, don't worry. Dívej, Puma. Má 3 tanky, pohoda. Pumu reknu, vole, easily. Já tady půjdu po Ostwinovi, vole. Máš rek. Já mám tady pičo Jacksona, vole, to je. Já jsem to pancíře, nice. Puma Shrek. Stahuju se. Kubelwagen. Hoši, jdu čistit ten Ostwin a podobné hovínka tady, jo, děkuji. Já už toho Ostwina ničím.
Ne, tady ještě Kublvágon se obtěžující moje jednotky. Přišel jsem kurva olený v ofici, a děláte si prdele, že jako ze mě už fakt. Ale on ten Ostwin prorazil tu sučku trošku zepředu, vole, mě škrábu. Nebo já mám tady ty, kry mě ty protitankové děla. Jaký, bude, kde? Já nemám komet, štuk, vole, surekt. Surekt, pánové, asi. No. Ne, tebe netrefy, a mnohé sučka tam už jede na pomoc. Jo, ze tří stran na mě jde, vole, dobré. Schovej se za mě. Jo, díka, já si dám upravu, jo. Ty pičo, oni mě ho fakt zabili, vole. Ten tank můj, vole. To tě na to mám řez, bro, jako. Piča, vyvolně čuráka, ty zmrde. Potřebuji šel lepší kavr těch antitanganů, kurva. Jsou tady za sám, vole, to, že já vám tam dám, vole, antitangany a vy mě tam necháte samotné. Musíte tak se stahovat. Tak sám, kdo bojuje momentálně. Ne, takhle, já vám tam pošlu support, vole, a vy neřeknete třeba stahuju se, vole, chci pojít tam zbytečně vlastní děla, kurva. Já vám tam pošlu, vole, mou podporu a vy mě tam necháte. Řeknete jenom stahuju se, ale to OK. Puš tam to levo, jo? Ale zvykej si, dobře. Ale kámo, já si musím vyžilovat jako první ten tank, víš, já nemůžu pušovat s tankem, co mám. Já tam napušu jednotky, jakože tady, a potom půjdem na puš. Dobře. Squad knocked out, vole, perfektní, dělo v piči. To je jedno, puštem tam s mojí pěchotou. Čum, kolik jich jde, no. Jo, hele. Dobře, vyjdeš. Perfekt, dobrý bylo, pědem. Počkej, vezmu si ještě Bren. Jo, však vezmu si Bren. Já ještě stavím jedno. Opravím si můj kok tady. No budem pušovat, ty smrdy, don't worry. Jo, sorry, ale hole, čelo v gaťách dělo, vole. Tak ještě si postavím jednu jednotku, jo. Máš tady něco na healování? Medic, jestli chceš, můžu tě vyhealovat, bro. Vyhealuj, prosím. Lol, vole, mě tento kotec ty dělá, pušni ještě sem, netahej, tak dobře. Jo. Čas, no, postavně tak počkáme, počkáme do sněhu po útře. No, okej. Jo, já tady postavím asi to na ten oheň, ne? Nebo to je ještě jo. Základna, ne? Neumrzne, víš co, ale to tady neznamená, že nezmrzneš, jako když je to základna. Já ti tady vyhýlu všechny jednotky, co tady jsou. Já teďka potřebuju 50 toho na to. Na to healování, ty vole, tady co máš teď. Já tady zatím postavím ty oheňky, hele, už tady mám i sniper hezky v zimním kamu. Ti nám hezky rozštědřej do hlet, vole. Teďka jim tam posílám, vole, moje tajfuny. Nice. Zastraný luhus, vole. Ukaž hezky na toho, vole, Štuga. Hej, ona to všechno schytala, ta budova, vole. No, tož klasika, víš co. Ale jsou krásné obklíčení, víš teďka. A máme štěstí, protože jejich velitel má ten, víš co, má velitela. Nemá toho, nemá MGčko, tím MGčkem mi zastřelil ten tajfun raz dva, jako. Yep. Takže máme štěstí. Nice, pěkně. Dostala to hezky, tam jenometná ta sračka. Ty vole, bych tam poslal svůj útok letounů, vole, toho šturmovika, vole, ale to je dan 12. Nemůžeš, Blizzard, no. Jsem desítka, to je 12. Já mám taky na 12, už to 12, já to už hodně bojuju. You see, a tady fighting you hard. Jsem se do boje ještě nedostal, teďka to pušnem hard, vole. Bude. Mortarovi nás, myslím, nějaký piče. Já tady mám úplně neuvěřitelně moc těch, vole, kulometáků, teda no a tajfun už jde s pazukama, já tam jdu, hoši, jo? Teď ještě nepušuji. Hele, tady ale ten mortar tak někde. Co máš tady, vole. Jo, tak to pušuji. Vám pedeme sever, jo? Jdeme střed pušovat, nebo nás vyrektí. Střed? Pojď. Okej. Okay. Hoši, proč mám vyhořelou jako základnu? Nebo vším? Tankama jenom. Protože nemám protitankové hovna, víš co? Tak nebo počkej, víš co, se mi ty sučky srovnají. Půjdem to levo, jo, půjdem to levo teda, tam fakt levo nedržíme, obklíčíme je. Oni pušují naši základnu, takže otoč to okamžitě. Okay. Jebat. První odrazíme protiútok. Vole, poprvé vidím počítač, co utočí na základnu. No, je to rady. Já poprvé fakt, že jo, jakože. Co máme v té základně, že to teďka reknulo ten lehký tank? Můj stíhač, že by? Jo, nice. Já střelím z boku. Ty nice. Vole, ta sučka od tě se minula. To nevadí, víš co, ničíme ještě. Píča, Lux, blbý Lux, vole, já tady mám 30 bazuk, ty píčo. Vaši phone, vydržte, ty vole. Dobrý, no tak, perfect. Dobré, teď mu zničíme ty tanky krásně, bude pohoda. Vole, moje sučka se tady sekla, vole. To mě posere.
Ale kurva dělá. Zpátky, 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 zpátky. Ty vole, to než se otočí. No, průraz pancíře. Jeď. Ty sučky jsou strašně neohebny, ty vole. Vol všechno pušuje, nice. Čapu mám v základní oši. Nevidím, no. Jako žiži, no, to je. Ale hovno. No, tady... já vidím, ale hovno, já to vidím. Easy to vyrektíme, vole, dívej se, vole, jeden push. Mě zničili budovu, nebo proč nemůžu postavit dělo? Jo, dělo je tady, aha. Jo, to nemám populaci, aha. Tak já se postarám o to, co je v základně. Já jich potřeboval opravit jeden tank, nemá někdo v dohlednu nějaký ten opravárenský ten tým? Kde myslíš dohledu jako? To dostat ho sem. No tam já jsem daleko. Kurva. Sorry, ale tam máš sám inženýry. Jo? Tady máš inženýry. Jo, nice, já jsem si je vzal sebou. Já jsem si říkal, že jestli mi reknul ten tank v té základně. Třeba zničit tady tu pěchotu, skurvenou moment. Vole, už. Sniper nechám tady, vás pušu sem. Ty biče, dívej se, co já z tu pěchotu všecko zničím, to je nesmrtelné, vole, toto. Mám v každém týmu dva bazukáře, vole. Tak už ho zastřelte, kulomet blbej. Dej se, aha, jo, počkej, pěchota zpátky, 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 inženýry zpátky, vole. Dej se. Takhle. Alakbar! Takhle. Jak se rozpíráme, kluci. Jo, no. Ty čauši, toto je za moc. Oni mají, vole, v každém díle, vole, dvě bazuky. Ty píču, tak to je on. Allah akbar, dívej se. To je bacha, plamenomet. Z ničeho prvního. Já jdu po něm. No, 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 nice. Pěkně, pěkně, teď ten panzer. Ať ti neuhořej. Furt stojíš ty mohní. Dobrý, stahuj, stahuj. Já stahuju. Ať ti neumře, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, myslím, že já s Wolfem máme kompletně zabrany levo. Ty SMky už se neprobijou. Tady je nějaká... Jo, tam je healing station. Tak to tam dostaneme. Wolfe, mrznou ti tady jednotky. Sakra. Kde mám? Tady není, vole. Hoši, tady tohle. Zaberte to postupně. Potřeboval bych mediky, ty vole. To za rusáky bohužel nemám.
Semky do toho zákopu, prosím. Máš v základní budově si vylepšíš medika. Aha, děkuju. Ale je to základní budova, já potřebuji dostat sem, já nechci stahovat. Tak. Pak to semky napušou. Tam jako není moc na výběr ho. Tak mám tady mortár. Nice. Potřeba ještě dostat tady jeden mortár, ty vole. Dám to té 34-ku. Joha, plná populačka. Hele. Já nemám plnou populačku, tam. Ty vole, ty Američané mají tolik vychcávek, ochu. Ty mají, vole, ty velitele, ty mají různé artilerie, ty vole. Pěkně zabírej. Mrznou ti, jo, bacha, Wolfe. On telefonuje, že? Jo, víš, že tě, já jsem ti říkal, jako víš, že tě neslyší, teďka jsem ti chtěl říct. No, dobré, hiluje se, pohoda. Tak. No, tady ho čistý rom. Zatím. Proč na tu podělanou healing station nemůžu útočit, co to je? To je jako, jo, to je side, jakože na zabrání ten healing. Mhm. Je... Já už jsem tě tam poslal, můj bro. Jo, jasný. Já jdu zabírat tady. Já čekám 18 toho. Já jsem viděl vehicle, jo, Wolf už po něm jde hezky tým, kometem. Dívej se, co mám tady. Každý má dvě bazovky. Ty pěkně. Já už mi jede hezky ta. Dostanu za tu metku za ten mortar. Já si to u ní vyhýluju vždycky. Mortar, jo? Jo. To je takový ten základní ten, že jo? Jo, já ti to dám takhle. Je to krytý za tím autem. Mhm. A dám tam plošný healing. Nice, dík. Nebo takhle to dám. Tak, počkej. Tak. Je pičo, dívejte se, kluci. No, tak to asi, vole, rip ten, vole, panzer, co tam je. Rip panzer, on je otočený prdelou, vole. To je ten kapitán, jak se nemůže prostě toho killu dostat, dočkat, vole, jak tam naběh. Ten panzer ti to jaksi od to odrazil. Ano, no, už to tam dostaň, ten blob. A rekt. Nice. Taký bombard, vole. Ty píčo, nice. Já mám tu štuku dostupnou a nevím, kam ji poslat, ty vole. Zatím ušetři. Ah, kurva, moučka. Vidím komet. Už jsi tady? Asu, hraju. Já jsem na celou dobu, ty vole. Mluvím. No, nemluvil jsi, celou dobu si nemluvil. Tak já jsem tady dopomínal a hrál jsem normálně, já jsem jen... Kde jsi Vítek, prosím tě, vampy? Co? Vítek. Nevím. Momentálně mám problém. A to fakt silný. Tak vidí. Jaký zbytek? Hele, seká se tím mík, jakože jdu silně roboticky, já ti nerozumím, ani jedno slovo pomalu. To ne. Jako nikdo mu nerozumí, co máš z toho, nejsi sám. Je to healing station tady toto, že? Mělo by mi to healnout ty jednotky, jo, nice. Tady jakýsi kulomet, vole, ty sučky po něm chcou střílet. A kurva, tamhle jsou... Kurva, drát. Musím to dostat sem, vole. Promiň, kámo. Jeď. Wolfe, prosím tě, pušni to sem. Ten blob. Mě zničivé ty sučky. Děkuju. Jen zabij tu...
ty, no, tady tahle ta sučka to má asi za sebou, jestli pošle další raketu. No, ten jeden kokos totiž zničený motor. Dám ty opraváře. Tady, engineer, spolec. Fast, sem. No, on má vyhozený past, jo. Ty vole, kam jede ta zasraná píčovina. Nice. Tak jsme přežili. Lol, ty vole. Allahu Akbar. No a konečně. Allahu Akbar. Kurva. Už tě slyšíme, Wolfe. Jo, good, hello. Říkám, hraju celou dobu. Ahoj, já hraju celou dobu, bro. Akorát se mi to seká, proč je tady fakt moc hráčů. Vám pes pravou ti sučku, jo? Já vidím. Tak jo, pánové. Já ničím tady ty panzergrenadíry, co to tady teda jde. A už jsem mu expavnu, takže to se mně nelíbí, už jsem moc daleko puštili, pánové. Ten komet tvůj dostal raketou. To je v pohodě, on je odolný jak piča, neboj. Já spíš teďka hledám cíle, jako víš co, nějaké tanky a tak, abych mohl rechtit tady. Jo, už jdu proti tomu flaku zasranému, jedu tam vám, drž se. Tady by to spíš chtělo zabít toho snipera na tým sajtu. Co mi tady dělá docela bordel. Kill him, nice. Teďka Panzer Warfare, vole. Nice. Já bych musel stáhnout celou armádu, vole. Come on, ještě jednu ranu, nice. Dobrý. Ten je zasraný kulot. Nice, ty vole. Nice. Hezky rektíme jich objebaný. Mena, ty vole, prostě my tady bojujeme na severu šíleným způsobem a ty řekneš, že mám kacuplaj lajnu. Nemáš zásoby. Mena, ale když mě zabijí jednotky, tak co mám dělat, mě řekni. Jak mám držet cuplaj lajnu, když mě na zabijí jednotky kompletně? Já jsem na teprve teďka se dostal z boje. Držíš něco, co je kompletně kat, tak tím to jako zachází. Mena, já tam mám, ty vole, já jsem tam měl tunu jednotek, jak to mám jako dělat tady, mě řekni si z věcí, mám se nechat zabít? Mena, kdybych to nedržel ten boj a nezabil tam, tak mě pušnou základnu. Chápeš to, prostě já teďka nemůžu tady bojovat, já navíc jednotky mám. Tak nebojuj, tady... tak ho surrender zrovna, jako je to v pohodě. Že bojuju, ty jak ty mě říkáš, vole, zabíry akorát body, já tady bojuju, chápeš to, bro? Já prostě bojuju a teďka se nemohl tady zabírat suplán, když si do prdele uprostřed bitvy. Ti říkám, že mě tady prostě akorát rechtili ty vogo jednotky, tak jsem bojoval a že všecky pobiju, tak potom teprve zabírám. Dívej, jsou vyčištění, můžem zabírat. Nice, ten dostal rekt. Jedem. Nice. Pohoda. Severní strana vyčištěná, všecko opravené, opravím tě i pakan. Pod zabraný a když s tím blobem teda zabírat teďka, no. Vítek se ale musí vyhýlovat, protože dostali šrek. Na severu mám když tak healing station, jo, udělaný pro ně. Tak, jak jsme na tom tady? No, samozřejmě máme hezký IS-2 od Strikyho. Jej, je to kurva. Jo, vidím jak tanky. Já do toho pošlu ještě ty panzry, teda. Stuart, kde měl kurva Stuart? Já. Nice, Typhoony. Sturmovik. Zvlášť Sturmovik, kdo to ještě letí, jo? Krása. Dívej se, vole. Zas mám katnutou supply lane, bože můj, kurva, drát ze vším už, fakt. Koukni se, vole, co tam jde, vole, za armádu do piče a míku, zasraných, s bazukama, vole. Já mám probitý teda teďka ten server. Abandoned Panzer 4, kdo má zájem, moši, pojďte. Nádhera. Nádhera, hoši, nádhera. To jsou čuráci, kámo. Co je? To jsou zasranci, vole. Hoši, tady je Panzer 4 for free. Já jsem si opravoval tank, jo. A mě ten Panzer, kurva, říkám, for free. A oni mě ho vzali, vole. To však ti to říkám, tady máš Shermanu, no, dobré, on vystupí ze Shermanu, vole. Mena, prostě bitvy.
Grand Theft, vole, Company of Heroes, you know, jako piča, Pimp My Ride. Jo, ještě viděli jste ten, když se byl s tím, jak máte, jak je ten Rocket Warfare pro Amiky, teda pro Uber Commando. To letalo 4x rychleji, vole, než Kubelwagen, to dělo. Jako relik fixuje hru, you know. Počkej, cože? Normálně prostě, víš, jak jezdí Kubelwagen rychle, tak si představ 2x rychlejší jízdu s tím ISG s dvojkou, teda s tím ISGčkem, víš co, to je na raket, to tří rakety. Jasný, no. Ty na něco jak minomet za to Uber Commando. Tak to jezdilo prostě takým sprintem, že šílené. Pěkné. No prostě, víš co, kdo tady má pin jednotky, kurva? Kulomet, no. Jedu. Štuk. Tady je Panzer. Ne, Štuk, no. Tu po něm, Štuk. Pošli něco do ty jako kulomet nějaké. Co teď řekne, bro? Já vím, že mám bazooky, aha. Pohoda. Nice. Další tank. Dobrá práce, hoši. Co je za skurva všecko pint tady? Jaký kulomet nebo něco? Spojíme tady kalašskou kapsu a uděláme z toho druhý, vole, tady Charkov pro Němce, vole. Mně se líbí jako úplný stek, tak dáš jim pěraný vole Britům a lol rek, všecko. Hej, Jerry, tohle to budeme muset asi zničit. Já jdu na to, vole, to nechte mě, vole. Ten Sherman, vole, jako sorry, no, vole, jako slouží dobře vlasti, ale sorry, vole. Piča, pojď, americká bazooka. Ano, teď chcípneš? Teď chcípneš, slyšíš mě? Jak z toho vyletěl? Piča. Fucking fricek, vole. Zaberte potom ten site. Mám. Pušujem kupředu v port. Kurva skoše. Ano! Kdo na mě zhodil kurva ten Illusion? Viděl jsi to, Vampe? Co? Neviděl. Tady neviděl. Škoda. Někomu se střelil šturmovík a normálně ten šturmovík to přímo zarval do mojich jednotek šestí. Tak to bylo moje. Do mojich to taky trochu napral, no. Ale naštěstí to nedává už tolik damage, jako předtím to bylo schopné zničit dva tanky, víš co, takže pohoda, no. Jako to je taky nápad posílat, vole, air support vedle toho, no, vedle základní Uber Commando, ale dobře, jako. Tak já tam pošlu další. Jo, jasné, jako, jména řekni v pohodě, ne. Mně se líbí ten, mně se líbí, když pošleš normálně za to industry commandera supply drop, tak víš, kde startuje jako to letadlo, co ti donese ten fuel? Na nepřátelskou základnou. Aha. To je ideální, vole. Takže když hraješ proti Uber Commandu za Sověty, tak prostě, vole, spavne se ti dopravní letadlo na základnou, která tam má 6 protiletadlových děl a prostě jako GG, no, jako. Ale jo, vole, vybalancovaná hra. Vybalancovaná hra na 100%. Čo, 1000%, vole, co pátný? 100%, you know? Tak tady už, to už není na pěchotu, ještě. A jede, možný, kdo chce, kde fléry. Comet incoming. Comet, vole, kurva, krokodil, vole, lol. Pezi. O, dobré. Ano, nepřítel nám zabírá bod. Dobře, jako kurvork. Jako no, snažuj se. Ty sučky jsou ale docela OP, jakože damage to má k svině. Má to damage jako základní tank, to je 3485. Ale, mně se líbí. Jo, jako to, tak má to nejlepší damage asi, co má jako tady ta hra k nabídce, no. Něco mě pinguje kurva dávno, ale co to je, nevím. Kubelwagen. Aha, jasně, dobře. Si to tady projede prostě, vole, mezi 300 vojákama, dvěma sučkama, vole, Valentinem. Vole. Jak z toho vyletěl, ty vole, lol. Tady ta hra má tak bombastickou fyziku.
jak se ty sučky snaží zabít tu pěchotu, to je vždycky uvolé na pohled úplně krása. Hej, tohle je docela dobré kulometní hnízdo, co? Jo, slyšíš. Ale Wolfe, jak to máš napěchovaných těch 30 vojáčků, vole, z jo, jako, nikdo nesmí projít, jako, not one step back, jako, you know, tady tactics. Hej, počkej, tady je ještě třetí základ nahoře, a jo. No, ano. Tak otáčím sučky, vej, tasek. Či je ten IS-2? Moment, tady pošlu ty máš jako doktrínu? Co? Jako máš pro doktrínu, prosím tě? Troops, kamuflážované antitankové děla, incendiary artillery baráž... To není ten s tou lodičkou, že bro? Čím? To není ten s tou lodičkou, že? Já nevím co má, já jsem se nedíval na vzhled. Já se dívám na ability. Ne, na ikonky. Ty vole, ten flak jsme ještě ani jednou netrefil, si děláte prdel. Já ten flak pošlu letec, a on, kdo tam zas posílá to letectvo, kde je žlutý, vole? Jasné, vampír. Já ne. Říkám, základna obrkomanda, neposílejte na to protiletecké údery, teda letecké údery. Jo, mrd, vole, pičate, vole, už to letí ty šturmovíky, vole. Proč ne, no, jako, easy, vole. Já mám 1000 munice, musím nějak využít. Jo, víš co, za 100 munice, nová vampírová abilita, vole, 100 munition cost, vole, tady send, vole, dva piloty tu def, jako, okej, vole, why the fuck not, jako. Ale ti piloti konají svou vlasteneckou povinnost. Jo, velkou vlasteneckou válku, jasně. Ty, kolik tady těch základných obrkomanda je, ty vole? Já bych řekl, že hodně, bro. Tak já jsem taky poslal teda jako ty, no, neřekl. Víče, ta grafika je neuvěřitelná, hoši. Já jsem z toho vyndaný. Počkej, až odpálíš první grafiku. Asi pak nebudeš říkat. Strachu, ty jsi teďka odpálil, ne? Jo, jenom dvě, víš, jsou tyto hry, to je v pohodě. Dvě po sobě, jenom na CO háčku. Úplně vyladěný. Hodička. Nezaplacený. Sněhová bouře. Dva králo, 4000, tak. Ano. Víča, hola, jestělo, v gaťách dělo. Ano, řekl kolega, zastřelil mě. Řekl kolega, vytasil. Tak, vezmeme dva Shermany a vyrektíme King Tiger. We've lost an officer in action, piča, zík, vole, do akce, šecí, piča, mě nezajímá, že jste zdravotníci, šecí, budete konat svou vlasteneckou povinnost, řekl, to jsou druh vampír. Tam hodil nějaké bomby, kurva. Cože, vole? Kdo to tam, piča, co střílá, vole? Jak odletěli? Kdo to tam střílá, opaku, kdo to tam, kurva, střílá? Allah Akbar! Kdo tam, co střílá, kurva? Allah Akbar! Odkud to jde? Odkud ještě to, kurva, jednou, dvakrát, jde? Který šulek, vole, to tam střílá, piča, kde je Ili, vole? Jo. Jak vypadá Ili? Já ho nevidím, vole, piča, tady jsou tři základy, kde je dělo, čtvrtá? Tady je dělo, Wolfe, rekt. Kde? No tak ho znič, kurva, Allahu Akbar. Já nemám pěchotní. Ty jsi se přejel, vole. Mně jedno. No, děkuju, vole. Nikoho nezajímá, pár vojáků. Já ho zabiju, vole. To je za moc dneska. Voják je totiž zbytečný, chudák, no. Čiče, já ho zabiju, vole. To je v pohodě, ale jenom voják, Luke, víš, co si povolte. Víš co, fuck you, vole. Ale měli bychom to obrátit na ty byly dvě základny, protože si to nějak začne opravovat. Jo, no, všecko stahuju, užijte si to. Co jim kurva ještě zbývá? Aha, opravili si jednu základnu, dobře. Projekt, vole. Pošlu sem šturmovík. Dobře, vole, dobře ty. Krajinou se valí, kde stik, co stik. Vápen SS. To řekl tím. Černá divize a dvojitý pres. Krajinou se valí Vápen SS. Černé divize kráčí přes poškozené bojem. Ano, poškozené. Čertuj, vole, ty jsi bet na Ciprasíku, vole, ty mě tady nekazíš. On tady zpívá, já super, ach jo, vole, to je samozřejmě to. Bet na Cip, vole, opravdu. Poště, tady je kontakt. Ano, tady je kontraktor Kolíček, vole. Ano. Věrek vidí kundičku, chceš? Unit is out of action, já právě exploroval glider na sračku, vole. Allah Akbar, jako, dobře, vole. O, stará si na sračky a urobný koláčky, jahodové koláčky, vzpídaní.
a trochu čaje, to pomáhá snídat. Rok od roku, rok mám čím dál tím víc rád, od rok si... We're losing men to the cold. Oh, u vás teď si čaj píče, co mě to zajímá. Ty vole, už je teplo a jim je furt zima. Tady se měnila ty vogota, denní a noční doba, že? Jo. Jsme ty vole tady 4 dny a 4 noci zapovali. Blizzard is gone, a jejich základna je taky gone, bych řekl, ale dobře jako. Nice. Victory belongs to Germany. Britain, Allies, America, Soviets, Comrade Stalin, Churchill a Roosevelt jsou happy. Glorious victory, comrades. Rank up, rank up. Pegelaj. Ty vole, prasík dostal skin, to běž do ach pegelaj. Jo, vole. Běžte z tu hru fakt už do píče, vole. Běžte z tu hru fakt už do píče, vole. Já to odinstaluji. Vole, nebuď rasistický. Vždyť to je pěkný to drop. Jo, piča, úžasný. Nemůžeš za to, že je kupím, černý. Kupím všecky skiny, vole, ze storu, piča, za 6 eur kus, vole. Lol, pičo, my ti budeme dropovat teď poslední dobu jenom skiny, vole.